Ahoj a vítejte na Deskárně. Dneska si společně rozbalíme hru, na kterou se chystám už, já nevím jak dlouho, 2, možná dokonce 3 měsíce, furt to slibuju, furt to odkládám. Pořád byly nějaký zajímavější věci, o kterých točit, tím teda nechci říct, že Tribes je něco podřadného nebo nějaká horší hra. To zjistíme asi až potom, až později, protože já jsem tuhle hru ještě nehrál. Na druhou stranu je pravda, že tahle ta hra, ty recenze a to hodnocení, jaké má třeba na Board Game Geeku, není zas až tak valné, ale celkově je to téma, kdy se vlastně ujmete jednoho z nějakých starodávných národů nebo tlup vlastně a putujete od starší doby kamenné až vlastně po dobu bronzovou a snažíte se ten svůj kmen nějakým způsobem dostat na vrchol, udělat z něj ten nejsilnější kmen, tak to téma mně přijde celkem zajímavý, zábavný. Já osobně mám raději hry právě s nějakým historickým tématem, než nějaké sci-fi věci. A ještě jedna věc, proč tohle točím zrovna teďka, kdy všude vlastně bude pravděpodobně Gaia Project, což je hra, která vyšla teďka od Tlamy, tak je ten, že já jsem si o tady tu hru vlastně tak nějak zapomněl říct a než se ke mně ta hra dostane, tak se obávám, že bude všude spousta unboxingů, takže až přijde Gaia Project, tak si uděláme akorát nějaký solo gameplay pravděpodobně, možná nějaké představení, ale uvidíme. Tak, ale máme tady teďka Tribes. Tahle ta hra je od společnosti Piatník, tím bych jim chtěl moc krát poděkovat za podporu. Jinak hra je pro 2 až 4 hráče od 10 let a herní doba je půl, 3/4 hodinky, 45 minut bude asi u těch prvních her, to jsem tak jakoby pochopil, ale zkušenější hráči to zvládnou asi trošičku rychleji. Je to především teda rodinná hra pro asi zkušenější hráči, to, no, musíte to brát spíš jako nějakou oddechovku, protože zas až tak hardcore hra to úplně není. Tak jo, já myslím, že nemá cenu na nic čekat a rovnou se spolu pustíme do té krabice. Tak, jasně, jinak jakoby ten design, ten art té krabice je jako hrozně hezký ve finále, to se jako povedlo. Takže víko pryč, jasně, na tomto listě najdete pokyny k destičkám událostí, jenže tady nic není a je to jenom slovensky a maďarsky. Ale netuším, proč to tady... jasně, je to tady i v češtině, jasně. Na tomto listu najdete pokyny k destičkám událostí. Před první hrou rozstříhejte list 4 části, aby měl každý svůj vlastní. No, tak to je jedna z věcí, kterou já teda upřímně nevidím moc rád, protože upřímně to mohlo být asi vyřešeno nějakým způsobem jinak a zrovna já, jakožto člověk, který si s nůžkama moc jako nejsme kamarádi, tak no, to je jedno. Každopádně tady jsou prostě jenom nějaký výpis těch událostí, co to vlastně dělá, taková přehledová kartička. Je to tady ve třech jazycích, slovenština, maďarština, čeština. No, zajímavý řešení, ale tak, asi proč ne, ve finále. Tak, jasně, pak jsou tady pravidla. Slovensky a česky, a nejsou teda tady ty maďarský, což mě teda přijde dost zvláštní. Jenom mi dejte chvilinku, slovensky a česky jsou tady pravidla. Upozornění tady zůstává i v té maďarštině. A tyhle ty karty jsou tady taky v maďarštině, jestli se teda dobře... No jasně, tohle je maďarsky. No trošku zvláštní ten obsah už na začátku, kdy tam vlastně se zdá, že by to mohla být trojjazyčná verze pro vlastně tři trhy naraz, ale ve finále je to jenom pro nás a pro Slováky. Takže slovenský pravidla si můžeme dát asi na stranu, mrkneme na ty český, ty já už jsem si pročítal, opravdu to není nic složitého. Na první máte cíle hry, nějaký ten popis toho, kdy vlastně začínáte v té starší době kamenné, kdy lidé chodili na lov, pak mladší doba kamenná, kdy se začali usazovat, z lovců se stávali sedláci, rybáři a tak dále. A potom to putování končí v době bronzové.
Tak, na další dvojstránce je potom příprava hry, zase nic úplně extra těžkého. Je super, že tady je takhle velký ten obrázek, což občas jakoby nebývá, takže potom se tam některé věci trošku ztrácejí, tohle je super. A průběh hry, 1, 2, 3, 4 stránky, dost obrázků, dost příkladů, takže jak jsem říkal, nic úplně složitého. A na poslední stránce je jenom vlastně nastíněný to období, té starší doby kamenné, mladší doby kamenné, takže dalo by se říct, že je tam i nějaký naučný prvek v téhle hře. A to vždycky potěší, zvlášť když je to z historie. Určitě super. No, vyndáme si ten karton a potom se podíváme asi i na nějaký ty míplíky. Tak, tohleto je ta hrací deska samotná. Podíváme se z druhé strany. Tam je taky moc hezká malba ve finále. Jsou tady vidět ty tři, ty tři různé doby, ale spíš je to vždycky z jiných koutů světa. Prostě zkrátka nějaké hezké malby. Tohle je fakt pěkný. To se mi líbí. Tak, karton. Je ta deska, vypadá, že je bytelně, nejsou tam žádné, nic jakoby nepřečihuje nebo nic neodstává, žádný papír, takže vlastně asi úplně v pohodě. Já si tohle tady nechám rozloženo, protože vám tady budu ukazovat trošku i jak se to trošku připravuje, hraje nebo tak nějak. Tak, mrkneme se na nějaké ty žetonky. Tyhle ty medvědí zuby, jestli si to zpravidel správně pamatuju, tak tohle to jsou vítězné body. Tak pár jich tady, já vůbec takhle, co vidíte. Je to docela hezky, pěkně, tematicky uděláno. Potom tady máme mušličky, což i v pravidlech je napsáno, že v dřívějších dobách tohleto sloužilo jako platidlo, tak proč to vlastně nemít v té hře i takhle uděláno. Takže takový pěkný mušle, ten karton je docela široký, ono to asi nebude úplně vidět. Vypadá to docela bytelně, takže to je z tohleto já mám hroznou radost. No a potom jsou tady nějaké ty destičky toho prostředí, nebo se podívám, jestli jsou tady ještě někde další, ty, které vlastně vy potom budete tahat z pytlíku, který by tam také měl být. A vlastně tady po těch různých polích vy chodíte s tou svou tlupou a podle toho, kde stojíte, tak samozřejmě vám to přináší nějaké výhody. Ježišmarja, mi to tady spadlo, takže tady ještě nějaká koza. Zase kámeny a koukám, jestli jsem nějaký neto. Asi ne, asi jsem žádnej. Tady ty šipky, teda upřímně se musím přiznat, že tady s těma šipkama jsem se v pravidlech úplně... 4 destičky se šipkou mi to tady píše akorát v pravidlech. Netuším úplně přesně, na co to má být, ale to vlastně asi ve finále nevadí u toho unboxingu. Já myslím, že tohle to může dát na stranu, tady jsou pořád jenom ty medvědí zuby a ty destičky. Tak. Potom tady máme nějaké události a ty jsou ve hře velmi důležité a vlastně většinou odkazují na nějakou sílu vašeho kmene, takže pár si jich tady asi vyloupneme. Jsou rozdělené podle 3 dob. Právě jako ta celá hra je udělaná. To znamená, že teoreticky ty obrázky, které tady jsou, by asi měly být teda podle toho aktuálního období. Tak, takhle na to mrkneme. Mně se teda hrozně špatně drží, jak je to vykrojený, ale proč to vykrojený vám ukážu nebo řeknu hnedka záhy. Jasně, stěhování národů, je to tam ve třech jazycích. Občas to u některých her trošku jakoby vadí, že tam toho textu je prostě přidáno hodně, ale jakoby pochopitelně, pokud děláte hru pro 3 různé trhy, tak což Pětník často takhle dělá, tak asi jako proč ne ve finále. Ve finále to ničemu úplně extra asi nevadí. Mám mut. Tak a právě tady v pravém dolním rohu, jak vidíte, tak je symbol toho kije a to se váže potom tady k té stupnici vaší síly vlastně toho kmene. A většinou tady ty události, když přijdou do hry a někdo si teda tu kartu vezme a spustí se ta událost, tak ten nejslabší kmen má většinou nějaký problém a ten nejsilnější má samozřejmě výhodu. A teď koukám, tady na mě vyskočily v půlce těch kartonů i ty maďarský pravidla, takže to, co jsem řekl na začátku, tak beru zpět,
je to prostě zkrátka všechno připraveno na to, aby tahle hra mohla nebo a i vyšla na všechny ty trhy. Tak tohle to jsou potom karty rozvoje, nebo jak se to jmenuje, no zkrátka něco, co až ten kmen posouvá, samozřejmě jsou také rozdělené na ty jednotlivé etapy. A právě tyhle ty destičky jsou na začátku hry tady tím způsobem, pokrok je to, jo, teď jsem si vzpomněl, pokrok. Tímto způsobem jsou takhle vlastně tady rozdělené, vy když splníte nějaké ty informace, nebo ty náležitosti, tak si sem potom dáváte kostičky, získáváte vítězné body a posouváte se i tady na těch stupnicích. A čím víc jste na těch stupnicích, jakoby víš, tak jednak dostáváte na konci hry více vítězných bodů a jednak ta akce, kterou spouštíte, tak vám potom přináší víc těch výhod. Tak jenom si to takhle asi projedeme v rychlosti, ono tam těch obrázků moc není. Je to spíš jenom takové strohé a hodně je tam právě toho textu a těch té ikonografie, abyste věděli, co, kde, jak, proč. Tak, tohle je důležitá věc. Tohle není úplně žádný komponent herní, ale mám pocit, že je to na ten sáček, že by se to tam mělo nějakým způsobem připevnit. Je to prostě takový držáček na sáček. Protože v tomhle sáčku budete mít tyhle kusy té země a vy z toho sáčku si to budete tajně vybírat. Takže takový lehký prvek náhody, trošku napětí v té hře je, takže to je určitě super. Ještě vám tady, to už asi nebudu vyloupávat, jenom vám tady ukážu ty další destičky, které potom házíte vlastně do toho pytlíku. Tak a podíváme se na nějaké to dřevo. Tak nejdůležitější ze všeho budou asi tyhle ty paňáci, to jsou členové toho vašeho kmene. Jestli to v tom úplně nevidíte, tak je to, vezmu toho bílého, na tom to bude nejlépe vidět, je to vlastně panáček a s nějakým kyjem to vypadá, nebo s nějakým klackem, nebo něco takového, no, když se na to člověk jen tak takhle podívá, tak to vypadá dost divně, ale jo, pak naživo, když si to pořídíte, tu hru třeba, tak to v tom vidíte. Jsou tady teda čtyři barvy, černá, bílá, šedá a dřevěná, barva dřeva, to už jsem měl někde, to tady ten blbej výraz jsem už použil v nějaký hře, v nějaký rozbalovačce. Tak potom jsou tady takovýhle kostičky, jenom ty vlastně určují na tady těch stupnicích, kde se zrovna nacházíte a co zrovna, nebo kolik toho dostanete, pokud provedete tu danou akci. Těch akcí tady jsou vlastně ve finále tři a já nevím, jestli jsem ukazoval jsem vám ty klasické akce, nebo jenom, jo jasně, já jsem nevyloupal ty akční, a ještě jsem tady zapomněl na žeton začínajícího hráče, na to jsem úplně zapomněl, a ještě jsem vám slíbil, proč jsou vlastně tam takovýhle výřezy, tak jenom nejdřív vám ukážu ty jednotlivé akce, možná bych vám je mohl ukázat, takhle, protože nad tím hracím plánem si sestavíte takovouhle řadu těch akcí a vy vlastně ve svém tahu si vybíráte jednu z těch akcí, kterou chcete zrovna využít. Pokud si vyberete tu první, tak je zdarma. Za každou, kterou jakoby přeskočíte, pokud si budete chtít vybrat třeba tady tu tlapku, to znamená přesun vlastně z těch svých, té své tlupy na tady těch hexagonech, tak za každou, kterou jste přeskočili, tak na ní dáte mušličku, takže vás to něco stojí. Naopak hráči potom v dalším kole mají tu výhodu, že vlastně, když si vyberou tu akci, na které je ta mušle, tak tu mušličku si vezmou. No a vy, když použijete tlapku, tak ji dáte zase takhle nakonec, takže se to pořád celé hezky celkem mění. No a tak vezmu to jenom tak jednoduše. Tady to je narození dalších nových členů a to, kolik se vám jich narodí, tak to značí tady to. Tady ty čárky, tyhle ty čísla ne, to jsou potom vítězné body na konci. Tohle to znamená průzkum, to znamená toho terénu, takže podle toho, jak jste vysoko, tak si berete z pytlíku určitý počet tady těch hexagonů. Tady je potom zase přesun právě po těch hexagonech, protože vy s těma panduláčkama, vlastně, že to vám to tady takhle ukážu, tak chodíte po těch hexagonech. No a potom, jak jsem říkal, ten key, ten je akorát právě na tu sílu. Na některých těch akcích je potom znázorněná tady ta tlapička, to znamená, nebo ta ruka, to právě znamená, že můžete
udělat ten pokrok. A vždycky tady v pravém horním rohu na té kartě je napsáno, co k tomu potřebujete, takže tady to třeba znamená, že musíte stát s tím svým členem té tlupy, musíte stát na té ovci nebo koze, nebo co to je za zvířátko. No a pak se tam ještě spouštějí právě ty další věci. Takže když si řekneme jenom tak v rychlosti, pokud já budu stát tady na té koze, nikdo tady ještě nebude mít tady ten pokrok udělaný, tak já si vezmu tuhle tu větší kostičku. A to se ukážu tady. No a dám si sem, získám dva vítězné body a jelikož je tady ten ten blesk, tak se spouští se ta událost toho, no zkrátka toho správného místa tady. No a dá se vlastně zase sem nakonec a jakmile se to někdo vezme, tak se spustí ta akce potom. Tak já se ještě podívám, protože mi udělali velkou radost. Tady je ohromný množství, nebo alespoň to tak vypadá, ohromný množství pytlíků a jak už asi víte, já prostě pytlíky mám docela rád, protože je třeba používám i do některých jiných her a tady jich máme 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 pytlíků. Já myslím, že to poskládám nějak úsporně, nějak mi zase zůstane do nějaké hry, která ty pytlíky nemá. A jo, tohle by bylo všechno z toho, protože tady v krabici už potom nic není. A tohle to byl unboxing a takové jenom lehké naťuknutí pravidel a představení hry Tribes. Jsem na tom celkem zvědavý, spousta lidí říká, že ty mechaniky jsou trošku zastaralé, že ta hra celkově by byla třeba lepší, kdyby vešla před 5, 6, 7 lety, takže v dnešní době už je to prostě trošku takovej old school, ale jsem na to zvědavý. Pokud byste měli zájem o nějaký videonávod, recenzi nebo cokoliv dalšího, tak mi klidně pod tady to video napište. Já teda to primárně v plánu nemám, měl jsem v plánu jenom ten unboxing, ale pokud byste chtěli nějaké další video se hrou Tribes, nemám s tím vůbec žádný problém, stačí napsat. Tak jo, jsem moc rád, že jste se dívali, pokud se vám tohleto video líbilo, tak určitě tam hoďte like, dejte třeba odběr, zaměřte na Instagram, kde občas máme i nějaké soutěže o deskovky a hlavně se mějte hezky a užívejte si. Ahoj!